Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vlastimil Brůček alias Vlastík Plamínek. Vlastík Plamínek je vlastně YouTubeová hvězda, ale dneska už je obecně známý muž, který se zaobírá, jak bych to měl říct přesně, pane Plamínku. Můžu vám říkat Plamínku nebo Vlastíku? Plamínek, jak chcete. Jak budu chtít. Ale ten váš obor nebo ta vaše disciplína, jak bychom to měli nazvat, ezoterika. Já jsem ezoterik, mystik, věštec, terapeut, léčitel a... Kolegové tady s paní... Kolegové, s paní velice uznávám a myslím si, že oba dva velice výborní profesionálové, takže ještě jednou velká poklona oběma. Paní Prekopová se vám taky poklonila. Je, díky moc. A vy asi neznáte pana, pana Plamínka. Mě napínáte, to je... To je nervák, ale... Už teď se divím. Ano, ale pan Plamínek je velmi... Vlastně, řekl bych, ta vaše sláva začala na YouTube, ne? To bylo takové kouzlo nechtěného v podstatě, protože... Já jsem pracoval v jiné televizi rok a půl, konkurenční, a tam v jednom pořadu v podstatě jsem ukázal, co je dynamická meditace, bubnování a tak dále. A ono si to najednou začalo žít svým životem a... Ale místo... všem díky YouTube, ne? No, díky lidem, kteří si to posílali, kteří se to začalo líbit. A ono se toho ono hrozně... to nebylo jenom o té práci s dechem, o té dynamické meditaci, ale oni v tom viděli prostě... Sranda od vás, je to hustý a prostě a najednou se to rozjelo. Ano, a tak ona je to sranda od vás a je to hustý. No asi jo, no. Ale záměr to byl trošku jinak, ale víte, to je právě to kouzlo nechtěného prostě. No to já vím, ale vlastně tím, jak se to lidem líbilo, tak oni si to začali posílat, šířit tak dále. Jinak vy jste vlastně původní profesí optik, že jo? Já jsem, ano, to je taky kouzlo nechtěného. Já jsem původním profesí optik, pocházím z Turnova a jako optiku jsem dělal... Poslouchejte, že vám do toho skočím. Ano, skočte. Já jsem si hledal na Google něco a tam bylo napsáno, už je to tady Vlastík jde ke Krauzovi. Ježišmarja. A psali, že v Turnově se o tom některé rodiny sázely, že to je jenom otázka času, a viděl jsem tam velký titulek, už je to tady. Ale to jenom k tomu, že vy jste teda byl optik v Turnově. Ano. Pak jste pracoval taky u drah, jak jsem zjistil? Pracoval jsem na dráze jako vlakvedoucí, no a už tehdy jsme v podstatě tak trošku se svým kolegou vybočovali z řady, protože... Jako malinko... malinko jste jako se probubnovávali někde, jo? Ne z kolejí, ale z řady jenom, ale to bylo tak, že... Vy se nám smějí, pane Kraus. To je dobře, proto jsou tady. To je správno. Tak ono je to hustý, ne? No je to hustý, ale to je správný, jo? A jak jste přišel na to bubnování? Jo, tak to je to kouzlo nechtěného, poněvadž já jsem jezdil po těch různých vzdálených zemích a tam jsem samozřejmě i objevoval takové ty šamanské rituály, bubnování, a tak jsem se tím, jak se říká, trošku nadchnul. No a tak jsem začal občas něco tak zkoušet a jo. Já mám něco zabubnuju, chcete? Ne, to bez toho si vás vůbec nevím představit. Jdeme na to. Počkejte, ale musíte mě říct, co mě zabubnuje. Zebru. No počkejte. Já mám ještě lepší věc. No. Zabubnujte to taky tady trošku paní Prekopovým, na to vůbec nezná. Ano, tak jo. On vám Vlastík zabubnuje zebru. Jo? A nebo něco komornějšího na irský bubínek? Tu zebru. To je taková šilenost, ale. Nevadí, jo? Já vydržím. Má to být hustý, ať je to hustý. Jdeme na to. Tak jdeme na zebru. Jo, naladil jsem to, ale blbě, tak já si musím poposednout, tak. Jeden. Já mám pruh, ty máš pruh, máme pruhy, já ten druhý. Za
napil paní Prekopovi, ale to nevadí. Já bych ráda, já vám dám plamínkovo zase. To je nápoj obětí. Já vím, ale tenhle byl váš. Ježiš, tak se napijte, budete obnovat se mnou. Ne, já mám tajle, ale... Dobře. Ne, to nevadí, ale tak tohle je takový ostrý, ta zebra, že jo? No, to je no. Ale vy máte komornější ještě. Mám. Oblíbený je štěně, že jo, to je slabé. Ježišmarja, taky no, ale... Ukažte štěně ještě. Štěně? No. Já ho mám doma, ale to nevadí, já zabudnu už teda štěně, ale... Ještě vám zabudnu ta komornější před štěnětem. No, jo, byste si trošku odfrk taky. A pardon, ano? Třeba jak jste přišel na tu zebru? Ve studiu na podnět v podstatě volajícího, který mi posílali podněty, zabudnujte mi to a to, to a to, tak jsem zkusil. A momentálně nápad, to byla velká improvizace. Nepřipravená v podstatě. No a dneska už je to jako rutinní zebra. Tohle jo, ale dneska jsem ráno se na vás připravoval, i na vás samozřejmě trochu. Já vám zabubnu takovou komornější věc. Budu bubnovat na irský bubínek neirským způsobem. Mm-hmm, to je rafinovaný. Ta hříčka se jmenuje Ibako Tako. Počkejte. Ještě jedno, jak se jmenuje. Ano. Ibako Tako. Ibako Tako. Pane šéf, zabubnujte se se mnou. To já nemůžu, já na to nejsem. Ale můžete improvizace. Jo. No jistě. Já nejsem takovej to, ale tak rozjeďte to, možná se přidám. Ibako Tako. Ibako Tako. Ibako Tako, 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 Tako. Přešel do štěně trvou. Ibako štěně, Ibako Tako. Ibako Tako. Štěně! Štěně! Štěně, ne, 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 ne. Ibako Tako. Štěně! Ibako Tako. Štěně! Ibako Tako. Šou s krazem, já! Ibako Tako. Ibako Tako. To je delší to, Ibako Tako. Domorodec. Pozor na paní Prekopovou. Ibako Tako. Abych to malinko nechal možná na chvíli. Štěně. Tak, štěně. Co tomu říkáte, paní Prekopová? Vlastník Plamínek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Sklanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube, a když se budete dívat, bude to hodně prima.